Je zakládajícím členem Libeňského divadla pod Palmovkou. Založeno 1949. Jehož je stálým členem. Méně známo je, že se jedná také o autora celkem 6 divadelních her a několika rozhlasových dramatizací. Jeho manželkou byla herečka Věra Tichánková. Během dva světové války byl nacisty vězněn v koncentračním táboře OT Lager Kleinstein. Krátce po válce pak působil v několika oblastních divadlech. Od roku 1949 je stálým členem a současným nestorem hereckého souboru divadla pod Palmovkou v Praze Libni, ve filmu a televizi, až na jednu výjimku, vždy hrával malé či epizodní role. Jedinou výjimku tvořil jeden z prvních českých televizních seriálů. Dodnes známý a populární televizní seriál Tři chlapy v chalupě. Na nějž pak v roce 1973 navázal celovečerní hraný film Tři chlapy na cestách.